Číně roste počet dětí s vrozenou vývojovou vadou, uvádí to Čínské národní centrum pro monitorování vrozených vývojových vad. Výsledky posledních statistik ukazují, že téměř 1,2 milionu novorozenců má vrozené vývojové vady nebo postižení. To znamená, že každých 30 sekund se v Číně narodí jedno postižené dítě. Vrozená vývojová vada znamená, že nemoc už propukla v těle embrya předtím, než se dítě narodilo. Přibližně 30 milionů lidí na světě má děti s vrozenou vadou, včetně Číny, která zaujímá 10% z celkového počtu. Nejčastěji se vyskytující vady jsou chromozomové mutace a vrozené srdeční vady.